V jakési webové diskuzi jsem zachytil tezi, že prý lžete o svých poradcích. Je to možné? Ale jděte, já čtu hodně webových diskusí, některé už dokonce ani nečtu a o jakých by to mělo být. Víte, když se mluví o lidech, tak o personální práce, pane redaktore, jenom o jménech, prosím. Já myslím, že se to týkalo Hany Marvanové, kterou stále ještě uvádíte jako svoji poradkyni a která popírá, že by vám radila. Já jsem si sestavil svůj poradní sbor, vyzval jsem lidi z různé části politického spektra. Od začátku jsem deklaroval, a když si pustíte záznam z toho, co jsem tehdy říkal médiím, to není můj fanklub, tam nejsou moji podporovatelé, to jsou lidé, kteří mají zájem o pluralitní debatu na věcná témata. Ale Hana Marvanová popírá, a Hana Marvanová že by vám o tomhle věděla a přijala v tomhletom sboru účast. Já si toho nesmírně vážím. My jsme s Hanou Marvanovou mluvili včera a tvrdila, že není vaše poradkyně ani členkou vašeho poradenského sboru. Já nelžu. Je to otevřená debatní struktura a bude záležet na paní doktorce Marvanové, jestli se na její práci bude dále chtít podílet. To je všechno, co k tomu říct, tak jako kdokoliv z ostatních.